Dobrý večer, dámy a pánové. Slavnostní fanfára v podání Trumpet Company otevřela dnešní školní koncert, kterým bychom rádi vzdali hold malířce Míle Doleželové. V tomto roce, 12. listopadu, by oslavila sté narozeniny. Dovolte nám, abychom přivítali starostů města pana Vladimíra Brtníka, místo starostů pana Jiřího Pikala a bývalou místo starostku města paní Hanu Millerovou. Malířka velkých očí, malířka smutných postav, malířka nespoutaných barev, monumentálních pláten, česká Frida Kahlo. Ale také malířka Romů. Téměř všechna čísla dnešního koncertu budou také proto inspirována romskou tématikou, která se jako stříbrná nitka proplétá celou její tvorbou. Přejeme vám příjemnou zábavu. Dej Bože, ať dobře maluju. Byli jsme tím poznamenáni jako morem. Nemožné uniknout ze stigmat chudoby. Špatně obutá nebo bosá. Neměla jsem jiné kamarády než malé cikány. Tak vzpomíná Bohumila Doleželová na své dětství v Prostějově. Už tehdy jí nikdo neřekl jinak než Mílo. A tuto zkrácenou podobu svého křestního jména si zvolila později jako jméno umělecké, se kterým se zapsala do širokého povědomí. První skladbu s názvem Čardáš zahrají houslistky z třídy paní učitelky Tůmové, Markétka Houtková a Adélka Remešová. Následovat bude skladba Talking Clarinets v podání dua Mariánka Pavlíková a Gábinka Svobodová ze třídy paní učitelky Mileny Svobodové. Thank you.
Život Romů Míla Doleželová soustavně sledovala už od 50. let. Byla tehdy účastnicí etnografické výpravy na Slovensko, která měla za úkol věrně zdokumentovat život v osadách. Neunavně tedy kreslila vše, co k životu patřilo. Kultura, bydlení, oblékání. Nalezla zde inspiraci, která ji po návratu do Čech neopustila. Následuje píseň Dívka z hor v podání Veroniky Jiráskové ze třídy paní učitelky Pavlíkové. Eliška Tůmová ze třídy paní učitelky Heleny Tůmové zahraje melodii Brahmsova uherského tance. Matěj Hota z kytarové třídy pana učitele Krupičky zahraje skladbu Fiesta Gitana.
když nakonec jsem sedal, měla oči jak bouřko.